Čau lidi, vítám vás u třetího dílu ze hry Shakes and Fidget a asi se na to vrhnem. Jenom vám chci říct, že dneska je sobota a je epic event a padly mi tyhle 2 epiky, nebo vytočil jsem si je. Že jsem si poslal jenom velkou SMS-ku, abych tak protočil, jak jsem si protočil tyhle 2 věci, no. Jinak jakoby touhu tady už mám hotovou všechno a jenom asi se vrhneme na ty podzemky. Tady teda mám 0 hub kvůli tomu. Ale to nevadí, že na jiných postavách mám taky houby, ale tady jenom zkusíme teda tohodle. Yes! A vidíte, padnu a Azu napadly rukavice na 300, který ani nepotřebuju, ale tak jsou lepší. Takže super 204 konečně a už tady budeme mít peklo. Na co se těším konečně, protože na 204 s Fildou, s lukostřelcem už jsem peklo měl skoro hotový, ty vole. A odkecám. Ještě dám arénu teda. Tady to bude všechno. Když se vrhneme na Fildu, tady je něco bude na 63. Tady to dám takže do cechu se kouknem. Proklikneme, nás nezajímá. Jsem koukne se natáčíme. Takže, teď nebudeme třeba tady normálně jsem dneska zkoušel Helgora a málem padnu. Takže ho zkusíme a no tak teďka, ale fakt normálně mám fotku, že musel jsem si to prostě vyfotit, že mu fakt byla asi 10 000 prostě. Tady taky dáme normálně, tady mám prostě málo hud, no. Teď si tak zkouším protáčet a tady mi padnu z hospody ten na Epic 300 ty. Takže jdem na páju středu, tady mám připravený eliky. Takže by to mohlo popadat 10 hub, to je krása. Šetřených. Takže se na to vrhneme, nebo ještě se teda vytuním. Hodím to do té výdrže. Já tam mám jedno svěťáka, jdeme to. Dám asi 5 a 5 hub, Kdyby tady něco padlo, tak jsem to... Yes! Žlutý nafukovací kruh pro neplavce na 300 ty mrtě se hodí. 2 mrtě. Yes. Teda zabijáka ještě zkušen nebudu, protože ten je jako fakt těžký. Ten Don Kapiš to by taky... Tak dneska to jede lidi, dneska to jede. Krása. Tam to dojím to. Teda už nám zbývá jenom demoralizující démon. To bude asi těžký. No tak, to si děláte srandu, ne? 137, tak to je úplně mrtě. Chci vypadat tenhle. Cože? 138. Takže dneska už 3 levely jsme tady, takže jsme... zkusím smrtku, to bude lehčí. Tyjo, kousek, hele. Dneska to jede, dneska vám říkám, že to dobře jede. Škoda, že potom jenom jeden epic, ale aspoň na 300, ne? Tohle ještě arénu dám teda. Pěkně se nám to tady vyvedlo. Takže to už taky nechám. Takže jdem na středa Pavel. Tady si myslím, že by mohl taky jeden padnout, ale jenže tady nemám vůbec ani eliky, takže já zkusím. Aspoň tak, hele. Třeba tam padne nějaký větší. No, aspoň tak. Tady jsem taky neměl moc ani v plánu, že tady by něco padlo, že jo, ještě se. Tady to mám vlastně hotový. Tady by mohl padnout ten kostěný válečník. Ale pochybuju o tom. Kdyby padl, tak jsem fakt rád. Já zase lagy. Já jsem věděl, že nic nepadne, no. Ale to nevadí, dneska jsem udělal lagy. Tak jdem teda na poslední účet. Dneska to bude docela krátký. To je hlava Kuba. Tady mám i okřídlený dokonce, takže tady by taky něco mohlo padnout. Sice nemám výdrž, což je na prd, zkusím jednou. Tam hodím tu obratku, no. Ale tady mám toho, na intku myslím. To bude docela, ne tak na obratku, ten elik na obratku se docela hodí. Tady kdybych dal kritiky a on ne, tak určitě padne.
No, pěkně. To už nedám. Vždycky zbyde jak málo prostě. Jaj. Dej ten kritik. Dělej. Když dám 2 kritiky, tak ho dám. A když ho nedá žádnej. Poslední pokus. Už to si děláš srandu, ne? Jako. Nic no asi, tyjo, tak určitě to dám, když mi dá 2 kritiky, ty vole. Ještě vám tady můžu rychlovku. Víte, já jsem rozjel S26, asi předevčírem, víte co, tak to mám asi 10. Tak to zkusím dát podzemkový, když tam víc nepadne. Tak co třeba těch 5 hub obětů, jo, už to mám 30. Takže koukejte, já to nechápu. Padne vám epic na 10 level, na všechno, jenom na 3. To prostě nechápu, aspoň na 10, ne? A to prostě. No jak já jsem to měl stejně horší, jak ty myslím si, že ten mrtvý nepadne, no. 5 hub do toho dám. A teď se jdu do 20, protože to vypadá dobře. Jaj, to bych ho ale měl dát, když jsem to kamarát. Járenku, kterou prohraju. No, když tohle by bylo z tohohle třetího klikání asi všechno. A u dalšího let's play, čau.